Keď ste si mysleli, že slovenskí progresívni novinári, ktorí od rána do večera klamú a štvú verejnosť proti Robertovi Ficovi, nemajú vo svete zaujatosti, tendenčnosti a politického aktivizmu konkurenciu, tak vás sklamem. Česká novinárka ich schovala, jak se říká, do vačku. Pozrite sa, čo predviedla v rozhovore s pánom Kobzom, poslancom Českého parlamentu. Rozhovor pro ruskou televizi je důkazem, že je Robert Fico proruským politikem. Ptám se, je? Tak já bych si dovolil připomenout jednu takovou věc, na kterou se nějak zapomíná, že slovenská zahraniční politika je především záležitostí slovenské vlády a ta vláda vzešla z demokratických voleb. Takže já si myslím, že není na nás nějakým způsobem tady kritizovat nebo chválit, co dělají, ale spíš to máme brát na vědomí a přemýšlet, co to asi tak bude znamenat pro nás, protože Slováci jsou pro nás nejbližší národ, nejbližší soused a nejdůležitější soused a mělo by být v našem základním zájmu vlastně mít s nima co nejlepší vztahy. To je první věc, kterou bych rád řekl. A druhá věc, uvědomme si, že Slovensko je prvním státem, který hraničí s Ukrajinou, která je ve válce s Ruskem a jejich volání po míru je naprosto pochopitelné, takže pokud premiér je ochoten jednat s oběma válčícíma stranama, tak já si myslím, že to je logický vývoj, logická diplomacie, která by tady měla být, protože jako člověk, který prošel válkou, vím, že každý den, když se nestřílí, tak lidi zůstávají naživu a celí. A to je strašně důležité, na to se také zapomíná. Takže já v tom nevidím. No a nezapomínáme, pane Kobzo, na to, kdo vyvolal tuhle válku? Že to bylo právě Rusko? Ale, no, když se podíváme do roku 14, tak to vypadá úplně jinak. Jo? Když tam ukrajinská armáda masakrovala Donbas. Takže ta válka tam běží daleko, daleko déle a nezapomínejme také na to, že Minské protokoly, jak přiznala paní Merklová, sloužily k tomu, aby získali čas na výzbroj a výcvik ukrajinské armády. Takže tam těch věcí, které jsou ve hře, je hrozně moc a nesmíme na to zapomínat. Jak říkám, pro nás je důležité, abychom měli dobré vztahy se Slovenskem, protože už v rámci V4, kterou se bohužel teda naše vláda vytrvale snaží oslabovat, tak je to náš hlavní soused, hlavní spojenec, bratrský národ. Já jsem se narodil v Československu, takže já se pořád považuji jako Moravák za člověka, který patří do této země. A myslím si, že... Dobře, ale když jsme přátelé, tak to znamená, že bychom si taky upřímně měli říkat, když třeba ten náš přítel udělá něco špatně. A nemyslíte si, že tady je to už trošičku moc? Je Robert Fico ústy ruské propagandy? Prosím vás pěkně, kdo jsme my, abychom ministrovali Slováky, co mají dělat? No přece přátelé. Bych se rád v první řadě. Jsme přátelé, ale jsme rovnocení přátelé. Oni nejsou žádná kolonie, žádná provincie, abychom jim veleli. A pak, když se pro něco rozhodnou, tak je to na nich, je to jejich rozhodnutí. A pak, když udělá rozhovor pro ruskou televizi, tak samozřejmě diplomacie je o jednání a musíte jednat se všema, ať se vám to líbí nebo nelíbí a musíte jim říkat věci tak, jak je vidíte vy. A co, z tohohle může být z jeho vystoupení v ruské televizi? Jak z toho teda profitovat, aby skončila válka? No já si myslím, že to byla první vlaštovka, která umožňuje nějaký dialog vůbec, protože pak, když se s nima nebudete mluvit a budete se na ně dívat jenom přes mířidla, tak věřte mi, že to opravdu nikam nevede. Pán Kobza, klobuk dole za vašu vecnú, racionálnu argumentáciu s rešpektom ku svojmu susedovi a jeho vnútroštátnym záležitostiam. Na jednej strane je toto absolútne základný princíp v medzinárodných vzťahoch, na druhej strane si uvedomujem, ako odvážne v kontexte dnešnej doby jedného jediného povinne správneho názoru je toto vyjadrenie pána poslanca.